Milane? Tak jak se ti líbí tenis? Dobře. Na tenisovém kempu dobrý? Dobře. Spokojený? Jo. Dobrý jídlo? Jo. Co se ti líbí víc? Angličtina, tenis, jídlo? Tenis. Dobře, to jsem rád. Hlavně ten turnaj. Karko, tady máme další tenistku. Ta nám neřekne nic do kamery, nebo tady? Nevím. Dane? Pane trenére, a jak kdo teď nás bude cvičit? No kdo jiný? Já ne. Nikol Franete. Původem ze Srbska. Její vzor Ivanovičová. Něco do kamery chceš říct? Líbí se ti na kempu? Jo. Super. Jsem zvědavý, jestli najdeme někoho, komu se tady nelíbí. No. Markusi, dobrý všecko? No. Dneska hraješ turnaj, viď? S kým hraješ? Se mnou. Se mnou. Vy hraješ? Se mnou. Šárko, jak se ti hrálo s těma velkýma holkama? Dobře. Ale? Dobře. Ale chceš hrát s malejma, proč? Nevím, protože já nevím, prostě mám radši. A tady máme místní pertoltický borce. Že to jediné? Tadeáše a? Bouše. OK. Podíváme se trochu po areálu. Ano, nám jdou tenisty z Hradiště. Jo, rozhovory budou na tiskovce. A se mnou? Ne, se mnou nebude. A se říkám. No takhle nic nenatočím, Krištofe, ale. Podíváme se, jaký tady máme servis. Že Milá hraje, Marko se by se mnou. Tak Kláro, co si děláš dobrého k odpolední svačině? Ježiš, nepočte. Koukám, výběr jídla máme bohatý. Počasí nám zatím drží. Skupina B už může jít na kurt, jo? Natoč to? Natoč to? Tady máme sprchy, teda respektive jednu. A záchod, který už je po včerejšku nepoužitelný. A místnost pro angličtinu, kde děti se připravujou. Pan kluk, natočte ho, pane trenére. Kam to lezeš, Ondro? Tak co, chcete dneska táborák nebo ne? Ano! Tak to pak budeme muset hlasovat ještě. Ne! Moje mamka přinese pěkný plackovatý zbušky. Stanové městečko, Ralsko v pozadí. A už se nám připravuje skupina B na svůj trénink. Ještě můžeš to vypnout. Vypni to. Jo. S překvapením.
Meče pod oparou, jo? To si nedělal žádný Pojď něj. Podání prché. Na to ráno to bude. Dej si čas, jo? Zbytečně vyházet, kdyby si ještě to vydržel, tak já jsem Tak si ještě spodní. Můžeš jí vrchem při podání, jak chceš. Takže si spodem. Máte jak tady vrchem s vodem. A kdy bude hrát se mnou? Si prosím tě sednou na lavičku nebo počkej mimo kurtě, jo? Až skončí oba zápasy, tak jdeš hrát Vláďo. My jsme to možná vzali do vedvíčka stání. Tak ono má tady, tak pojďte koukat. 340. Ne, 34 ty prohráváš. Ondro, jak? Takže zase tady break bude možná. No bude určitě, to nevím. Ty mě neštvaj. Ne, ty ne, ten druhý, ten proteklý, s tom modrým prýskem.
Kolik to je, Ráďo? 30. Láďa je prý. 15:0. Tak já jdu dolů teda. Dobrý, nezbírej ho, Vláďo. Kolik to si mít? Ne, já už jsem hrál taky. Jo, já bych první. První podání. Druhý podání. 15. Ne, 15:0. Pojď. Ne, nepiju. Dobrý míč. Dobrý míč. Je to na kamerování. Terko zprava. Ne, 15. Kdo měl poprvé 15? Jsem ty 15. Terko, pojď rád. Do kurtu. 30, 15. Ne, 30. 15. Nemůže být 15. Radku. Kolik je Ráďo? 40:0. 0,4 teda. Dobře. Terko, ty to nevíš, jak se to počítá? Tak pojď doprava, pojď. Promiň, já pak dám, jo. Vždycky si vem 2, než jdeš podávat. Gem, změna stran. Gem, změna stran, Vláďo, vedeš 1-0. Ne, už 2:0. Tak dobře, tak 2-0. Ne, 40, dobré. Ne, počkej. 15, ne? Kluci, hrajte. Hotovo, jo? Výhoda. Milan. Ne, výhoda Milan. Po schodě se hraje výhoda, Vláďo. Podáváš zleva, Vláďo. Tak jo, proti tobě do jednoho gamu. Nikol, pojď sem, prosím tě. Von, na jeden game a pro... Tak. Milane, kde stojíš? Milane. Budeš hrát normálně do 4 gemů, ale na velký hřiště. Ano. Posloucháš mě, Nikol? Dobrý. A první game bude hrát proti tobě Dan, druhý Lukáš, třetí Radek, čtvrtý Krištof, jo? A pátý Střihni si s Danem normálně o podání. Pátý Ondra. Říkal, že je poslední. Jo. Tak, šup. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Tak se hrá. Jdete hned hrát, co chceš? Podání. Tak si vem 3 míče a jdete na to.
Milane, kolik? Jeden gem, jenom. Mám trenéra. 4 gemy. Normálně zápas do 4 gemů. Proti všem soupeřům ze skupiny B, jo? Oni se na gemy vystřídají, o to ty se nestarej. Jo? Oni mi řekli. Jo. Tak jdete na to. Kluci, co to je za pinkanou? Protáhněte ten úder, Milane. Začněte hrát, než začne pršet. Ihned. Sice jste měli točit strany, ale nevadí. Proč nemáš dva míče na podání? Opakuju to celý týden. Vláďo, podej Milanovi všechny 4 míče i hned. Tak mu ale dones k síti aspoň. Tak pojďte hrát. Když se vůbec nehraje. Druhé podání zleva. Druhé podání zleva. Milane. Sednou na lavičku nebo ven z kurtu. Nemůže to být 15-0, už jste odehráli 2 míče v tomhle gemu. Dobrý, a na gemy? Dobrý, tak hraj. Jdi za čáru. Sedneš si na ten zadek, nebo tě vyloučím z turnaje, jo? Teda chci říct z kempu. Nikol, ale umíš to podání? Takže konec dneska, jo? Budeme dneska končit, no. Skupina B si ve svým volnu uklidí stany, zbalí a odnese do klubovny. Buď teď, nebo po 4. hodině. No, tak na 30. Ale rychle začíná pršet. Na B co? Zbalí věci a půjde kam. A uklidí stany. A uklidíš i stany. To dneska večer v 7 pro vás přijde Mončo. Jo. Kem končí dneska, jo? Já jsem vám to chtěl říct později, ale Takže si mám složit věci. počasí nám nepřeje poslední dny. A to vyhlášení, že se nám dneska, nebo? Bude dneska všechno. Jo? Jo, tak to bude horší. Já chci, aby tam to. Tam, zpátky, tam, zpátky, tam, zpátky, tam, zpátky, tam, zpátky. Já si myslím, kde je Terka? Terka. Ale možná to nechte až po dešti, jo? Teď bude pršet. Nechte to ve 4 hodiny. Stany až ve 4 hodiny. Hraj, hraj, hraj. Než začne lejt. Pane trenére, když půjde pršet, tak zůstanu v klubovně. Tak jdeme do klubovny, všichni do klubovny. Hej,
tady je ten, tady je. A tamhle Niko. Co to? Co to je? Niko, je pod stolem. Taky. Vládě je taky pod stolem. Mám tě. Vládě je pod stolem. Jarda, já vemu to čerpadlo, jenom si natáče, já vemu to čerpadlo a vyčerpám tady na ten bazén, jo? Chcete pomoct? Nechci. Já Tam jdu. elektrika. Je, no. Já vemu čerpadlo a... No, dobře. To se bude čerpat teda, jo? Přečerpat. No, dělám čerpadlo, no tak. Jo, do toho. No, Tak jo. Tak kolik to má, jo? 1,2. Dobře. To je zajímavý. Už hrajou tady taky. Kolik to mají, nevíš?